Slavnostní vernisáží byla v meziříčském zámku Žerotínů zahájena výstava všech návrhů nové tělocvičny Základní školy Křižná. Pozvání radnice přijali účastníci soutěže, členové poroty a zástupci administrátorské společnosti. Do mezinárodní architektonické soutěže vyhlášené městem se přihlásilo 30 prací. Ty návrhy pocházely různý koutu světa, nejvzdálenější je Spojený státy, Argentina, pak samozřejmě z Evropy, Španělsko, Velká Británie, dále Francie, dále Itálie, samozřejmě Slovensko, Polsko. Autorem vítězného projektu je brněnský ateliér AXXI. Jedinečnost projektu spočívá v umístění nové haly přímo do centra areálu školy společně se zachováním stávající školní tělocvičny. Využili jsme nevyužívané atrium, které v současné době nemá úplně kvalitu, a přetvořili jsme to v novou halu, nový prostor, který přirozeně vytvoří srdce školy a tím pádem umožní i celkový rozvoj a kvality školy samotné. Nejlepší na tom je, že tam opravdu vznikne hřiště rozměru 43x23, kdy i házenkáři a florbalisti a futsalisti dostanou hrací plochu, která ve Valašském Meziříčí dlouhodobě chybí, protože žádnou takhle velkou tělocvičnu tady nemáme. Bude tam tribuna zhruba pro 250 diváků, což stačí na ty soutěže, které ve Valašském Meziříčí probíhají. Naším cílem je, aby každá základní škola měla své skvělé sportoviště, jak vnitřní, tak venkovní, takže na ostatních školách už budeme teďka nyní pracovat. Na nová sportoviště čekají základní školy Vyhlídka a Masarykova. Pro děti je to skvělá příležitost, že sportují v profesionálních sportovištích a nemusí odpoledne nikde přejíždět a můžou v oddílech dále pokračovat ve stejné budově. Výstava všech soutěžních návrhů potrvá v zámku Žerotínů ve Valašském Meziříčí do 19. května.